Dobrý den, dámy a pánové, já vás moc nezdržím, nicméně bych chtěl trochu shrnout to, co tady zaznělo z pohledu Břeclavského úřadu i od mých předřečníků. V zásadě standardizace, jste viděli jsme na příkladu 121, která vlastně v rejstříku nebo v registru práv a povinností má jednu činnostní roli, jaká velká věda se s ní dá standardizací udělat. To znamená desítky až stovky procesních kroků, desítky ukazatelů, kompetenční modely, role a tak dále. Takže pokud těch prioritizovaných agent je dneska 60, tak si můžeme představit, co vlastně jejich standardizace bude představovat směrem k úřadu. My se samozřejmě v spolupráci s kolegy standardizéry zamýšlíme i díky Břeclavi nad tím, co to vlastně dělá, jaký nároky tenhle přístup na úřady přináší a určitě se budeme snažit i vlastně ty standardy zjednodušovat ve smyslu, jak moc detailní procesní model potřebujeme k tomu, aby to celé fungovalo, kolik ukazatelů dává smysl, aby byly ještě uměřitelný a podobně. To, co vám tady chci říct, tak vlastně je takové shrnutí toho, jak se začít na standardizaci připravovat, protože přestože třeba ten projekt PMA 3 je spožděn, tak dá se předpokládat, že během nějaké dohledné doby z něj začnou vypadávat výsledky. Takže poprvé, co to znamená vlastně o standardizovaná agenda, má definovány a implementovány parametry služeb. To tady zaznělo možná poprvé pro vás, mu to trošku zapadlo, ale snažíme se, aby pro každou agendu bylo řečeno, vykonávají se ty a ty činnosti v takovém a v takovém rozsahu, definovány výstupy papírové, internetové, sdílené, jiné, definován povinný počet nebo vyžadovaný počet alokovaných lidí úvazků na tu danou agendu, protože jsme zjistili i v rámci toho pilotního projektu, že na řadě úřadů je minimum lidí a že v zásadě vůbec nelze ty požadavky, které jsou na ně kladeny, tak je nelze fyzicky naplnit, protože na živnostenském úřadu je třeba 1,5 člověka. Když vezmete vzdělávání, dovolený a tak dále, tak vlastně celá ta agenda nebo ten výkon ohrožen. Takže to je o těch parametrů a ty vlastně začínají. Na základě parametrů potom by měly být definovány a implementovány procesy, to, co jsme tu viděli. Zase předpokládáme, že ten procesní model nebo procesní modely dalších agent budou podstatně jednodušší. Tahle míra složitosti, kterou jste tu viděli u té Břeclavy nebo na té 121, tak je v zásadě dána tím, že celý ten proces je podporován centrálním informačním systémem a tudíž i ty mapy, ty modely byly do značné míry vlastně převzaty nebo vytvářeny ve spolupráci s autory toho informačního systému. Pokud taková ta agenda není takto hluboko podporována informačním systémem, je možná zbytečný ji takhle detailně popisovat a skutečně si říct, je tam nějaký blok procesní, někdo ho řídí, někdo kontroluje, někdo vykonává a tím můžeme končit. Takže tím směrem pravděpodobně ty popisy procesu půjdou. Samozřejmě implementovány ukazatele výkonnosti a kvality agendy, zase jsme je tady viděli, jak vypadají, ta 121 jich přinesla zhruba 40, redukovali jsme to z původních asi 400, kdybychom striktně se drželi původní metodiky PMA, tak tam jich bylo pro každý proces 40. Vzhledem k tomu, že prostě procesu je X, tak se ten počet ukazatelů zredukoval. Zase ale je potřeba konstatovat, že Břeclavy přinesly další ukazatele, které sledují v rámci benchmarkingu a že jsme trošku měli obavu, že tím požadavkem sledujte tady nějakých 40 parametrů, že uvedeme do stavu šílenosti, tak oni si k tomu naopak ještě dodali nějaký ukazatele, který léta mají z benchmarkingu a vlastně do toho systému se je doplnili, což byla celá pozitivní zkušenost. Ten čtvrtý řádek je aplikován závazek odpovědnosti za výkon agendy. Ono to tady zase trošku zaznělo, zkušenost dneska z řady úřadů je, že úřad je přihlášen ke 120, ke 115 agendám v registru, ale už s tím potom nic neudělá, jenom minimum těch agent je v podstatě přeneseno do konkrétní odpovědnosti, aby někdo věděl, ano, za tuto agendu odpovídá ten a ten člověk, sleduje k ní legislativu, v okamžiku, kdy přijde podání na řešení této agendy, tak je na to připraven. A je opravdu překvapující, jak velké procento úřadu vlastně nemá ty přihlášené agendy promítnutí do konkrétní odpovědnosti lidí. Pak se těžko můžeme bavit o úvazku, který vlastně na ty agendy je k dispozici, kolik peněz to čerpá a tak dále a tak dále. Takže pokud tady i pan Sláma mluvil o transparentnosti, ono to vlastně koresponduje jedno s druhým.
Co se týká životních situací, tady už pan ředitel Vrba k tomu něco povídal, v zásadě já to jen trošku zopakuju, všichni víme, že ten proces životní, nebo projekt životních situací proběhl, nicméně životní situace budou propojovány s agendami tak, jak bude postupovat mapování a vlastně poznávání vztahu mezi agendami, to znamená i to, co dneska je na výstupech toho projektu životní situace, tak se s tím bude dále pracovat a bude se to průběžně do standardů agend promítat. Tak, co asi byste se měli naučit k tomu, abyste byli připraveni na absorbování standardů agend? Obecně, a zase asi to všechno děláte, podívat se na měření výkonnosti a kvality, už tady bylo 5P, 4Z, já jsem tady navrh 4U. V zásadě to nějaká logika, jak se dívat na ukazatele. Možná znáte 3Ečka, vlastně tady ty anglický, my jsme k tomu ještě přidáváme tu užitečnost. První kategorie je úspornost, to znamená, kde se vlastně sleduje cena pořízení zdrojů, kam patří budovy, vybavení, samozřejmě cena za lidi, za služby a tak dále. Tahle kategorie ukazatelů je zajímavá tím, že v zásadě se dá sledovat za úřad u velké většiny a nepotřebují ji pitvat na agendu. Jo, protože můžu udělat úřad, přenesená působnost a tím končím. Nepotřebuji vědět, že na agendě mě stojí metr čtvereční tolik a tolik. Když jdu do té další kategorie, tak vlastně se zabývám tím, když už jsem ty zdroje hospodárně nakoupil, to znamená, mám zhruba srovnatelnou cenu za metr čtvereční, za energie, za spoje a tak dále, tak se dívám na to, jak jsou ty zdroje spotřebovávány v rámci procesu. Tady už potřebuju nějaký procesní model, abych mohl říct na tento krok procesu, potřebuju takovýhle lidi, takovýhle vybavení, jezdím na něj autem a tak dále, což zase vede k tomu, že ty zdroje řídím na jedné straně, na druhé straně jsem schopný potom dojít k ceně, kolik mě spotřeba zdrojů pro ten daný proces stojí. Třetí je účelnost, to je vlastně naplnění účelu, když už ten proces s dobře nakoupenými a s dobře spotřebovanými zdroji vykonám, tak se dívám, jestli vůbec někdo, vlastně, jestli z něj vystupuje to, co jsem čekal. Tady určitě mě bude zajímat, nás bude zajímat spokojenost gestora agendy, to znamená, gestor si řekl, že agenda má dodávat, zajišťovat nějaký služby, nějakou zprávu a v okamžiku, kdy ty výstupy vlastně naplňují ty parametry, jak jsou to zákonné termíny, ať je to počet kontrol na firmu a rok a podobně, tak vlastně budu hodnotit to je další kritérium. No a poslední pod čarou, kterou vlastně k těm třem přidáváme, je užitečnost, což je, asi to mělo možná tím začít, ale to je pohled toho klienta, který je příjemcem té služby a který vlastně nemůžeme přímo změřit na úřadu, ale vlastně ptáme se toho klienta, konkrétně v představě ta aplikace Dobrý úřad, kdy člověk odejde z úřadu s přístupem na internet a má asi 24 hodin k tomu, aby oznámkoval, jak se mu líbilo, jak s ním bylo zacházeno. No, takže tyhle ty čtyři kategorie ukazatelů jsou důležitý, aby vlastně měli nějakou logiku a ono, když se nad tím takhle zamyslíme, tak možná dokážeme i omezit jejich absolutní počet. Jo, to znamená, budeme sledovat skutečně logiku toho, jak jdou po sobě a nebudeme prostě hledat, co všechno můžeme a musíme měřit. Zase vím, že kdo dělá benchmarking, i kdo ho nedělá, takže opravdu velká, řekněme, připravenost nebo velké množství dat je dostupno a vy s nimi pracujete. Jenom říkám to proto, abyste si to propojili s tím, že vlastně ty standardy agendy se vás na to možná zeptají nebo budou chtít ještě nějaký ukazatel navíc. Co se týká schopností u toho procesního řízení, tak asi hodně důležitý to, co tady vlastně ukazovali Břeclaváci, dynamické procesy, popisy procesů, tak, abyste byli schopní v okamžiku, kdy se v rámci agendy změní zákon, změní se prostě nějaký formulář, postup, tak, abyste byli schopní v rámci toho standardu ho co nejrychleji promítnout do pracovních náplní lidí, kteří za to zodpovídají. To znamená, aby se dozvěděli, je tu něco nového, má to nějaký dopad na postup procesu, možná se budu muset něco nového naučit, protože to vyžaduje novou znalost. V okamžiku, kdy takhle máte popsaný jednu agendu nebo jeden proces, je to ředitelný, možná tuška, papír, Excel, Word, v okamžiku, kdy těch agent je 60 a prostě jste napojeni na 60 gestorů a sledujete, co zase vymýšlí nového, do toho vám přichází aktivity e-governmentu s automatizací, tak opravdu prostě ta schopnost promítnout ty požadavky do procesů a skrz procesy k lidem bude docela klíčová. S tím jsem vlastně popsal i ten další bod.
Co se nám jeví jako důležitá věc, je vlastně ta schopnost rozlišení míry zapojení zaměstnanců do různých procesů, to, co tady byla ta tabulka zase z Břeclavi, protože v zásadě na každém odboru jsou lidé, kteří se věnují současně přenesené působnosti, současně samostatné působnosti, do toho dělají ještě projekty, které jsou velmi těžko zařaditelné, protože jsou v režimu Evropské unie a do toho řídí kvalitu a plánují a dělají vlastně ještě podpůrné procesy úřadu. Samozřejmě v okamžiku, kdy se někdo bude ptát na, řekněme v úvozovkách, exaktní spotřebu zdrojů pro přenesenou působnost, tak bez těch rolí nebo bez toho vlastně drobnějšího členění toho pracovního místa se k tomu budete dostávat jenom velmi, velmi těžko. V zásadě na ty role potom navazuje i náklady na vzdělávání. My jsme vlastně i, když jsme dělali 121, tak jsme s pracovní skupinou pana ředitele Kameníka diskutovali, jaké vzdělávání je relevantní pro to, aby ho vlastně stát ještě platil pro tu danou agendu. Samozřejmě je tam znalost zákonů, ale dejme tomu u úředníků, kteří dělají kontrolu nebo mají tu roli kontroly, tak možná tam bude podstatně vyšší požadavek na to, aby byli schopni zvládat konfliktní lidi, vyjednávat a tak dále. To znamená typicky měkká dovednost, která by ale měla být součástí dovedností pro přenesenou působnost. To znamená, v tom příspěvku by asi to někdo do budoucna měl zohlednit. Což je asi propojení těch rolí na kompetenční modely a zase, jak to tady z Břeclavi zaznělo. No a víceméně, co je asi důležitý, pokud ty kritéria výkonnosti přijmete, tak je umět rozpracovat zase na konkrétní lidi, protože co je vám platný, když jednou za rok za úřad vyhodnotíte, že něco neplníte, když to víte ex post. V okamžiku, kdy to promítnete vlastně na tu úroveň oddělení nebo člověka, to tady pan Morc ukazoval, tak vy vlastně pokud reportujete výkonnost úřadu za rok, no tak samozřejmě je logický, že budete výkonnost oddělení nebo agendy reportovat třeba čtvrtletně, abyste včas dostali informaci, že ten roční výkon může být ohrožen a ještě jste s tím mohli něco dělat. Takže to je docela důležitá dovednost, schopnost toho úřadu. V diskuzích na úřadech často se vlastně setkáváme s tím, tak dobře, tak takhle budeme řídit přenesenou působnost, jak budeme řídit samostatnou. Ono se zdá, že je logický, že prostě zavedete jeden systém řízení na obě kategorie činností nebo na všechny kategorie činností, protože jinak se tím ti lidé budou značně zneorientovaní. Prostě budou vědět, tak přenesenou řídíme procesně a zbytek řídíme nějak úplně jinak. Takže i se zamýšlet nad tím, jaký dopad vlastně to má na systém řízení. A já bych tady zase chtěl malinko říct, při vystoupení pana Slámy jsme zazněli slova procesní řízení, KPIčka, orientace na zainteresované strany, kompetence lidí, aby vlastně v okamžiku, kdy na těch úřadech, teď třeba výzva 33, v zásadě někdo zavádí ISO, někdo zavádí KAF, ale v podstatě to vůbec nepropojuje s tím, že se v podstatě připravuje na agendu, na zvládnutí agendy přenesené působnosti nebo na tu standardizaci. Všechny ty kouzelné slovíčka, které tady dneska zaznívají v souvislosti se standardizací, tak zaznívají i v těch kvalitářských projektech. Tak je fakt dobrý to prostě vnímat jako propojení nádoby, aby v okamžiku, když už teda zavádíte systém kvality, tak aby to nebyla doména manažera kvality a půlročního projektu, ale abyste si uvědomili, že tady máte šanci, když už teda v tom úřadu něco děláte, tak se připravit na to, co přijde vlastně z oblasti té standardizace. Takže tolik asi k tomu zhrnutí. V okamžiku, kdy budete připraveni, tak zase ta zkušenost, pokud od ministerstva bude jasná metodika. Procesní model má nějakou datovou strukturu, KPIčka mají nějakou datovou strukturu, kompetenční model má jinou datovou strukturu, vy budete včas vědět, tak si do toho svého systému řízení úřadu, v okamžiku, kdy z ministerstva ten standard vypadne, tak si ho prostě naimportujete ty data tak, abyste je co nejrychleji dostali do pracovních náplní, do úřadu jako takového a zbytek času věnujete tomu, že ty lidi s tím učíte pracovat. To znamená, pokud připraveni nebudete, no tak je prostě možný, že vytištěný procesní schémata, které budou desítky, tak budete pracně převádět do pracovních náplní a skutečně jako bude to velmi náročné. Takže tady je takový postup toho, jak to i probíhalo víceméně v té Břeclavi, včetně toho vlastně individuálního uspůsobení procesu a protažení celého toho standardu do práce úředníků. Tak a tohle zase, on o tom říkal pan ředitel Vrba, jenom obrázek k tomu, jak se do toho časem budou promítat ty životní situace.
Vy dneska řada z vás má životní situace na webu, potřebují si zařídit, anebo životní situace a tak dále, což je samozřejmě víceméně zlepšení orientace občana u vás na lokální úrovni, možná i automatizace typu chytrých formulářů a podobně, ale z hlediska vlastně standardizace agent, ty životní situace by měly napomáhat hlavně té druhé fázi, to znamená, aby skutečně ta událost životní startovala veškerý procesy, který ten občan musí povinně naplnit, aby nemusel, když si dneska kliknu na životní situace, tak si sice přečtu, že musím v rámci svatby se oženit, vyřídit si občanku a tak dále, ale tady ta snaha je, aby opravdu ten systém generoval ty další kroky automaticky. To znamená, aby ten občan vlastně se cítil komfortně s tím, že je o něj z pohledu naplňování požadavků práva postarán. Jo, takže i ta postupná, řekněme, automatizace nebo vlastně propojování agent na životní situace budou vlastně průběžně asi ovlivňovat podobu těch standardů a to i zpětně. To znamená, v okamžiku, kdy vlastně vy si zavedete nějaký standard a on časem bude napojen na jiné agendy, tak bude vyžadovat automatizaci určitých kroků, eventuálně sdílení určitých dat. Takže to je jenom taková optimistická zmínka na závěr toho mého povídání. Takže děkuji za pozornost, za mě to je asi shrnutí těch klíčových dovedností, pokud zase bude cokoliv potřeba, nebo máte otázky hned, tak jsem k dispozici eventuálně přes kolegy vedoucí.